Takže dneska si ukážeme téměř dokončenou časomíru pro požární sport. Jedná se vlastně o časomíru, kterou jsem ukazoval v nepájivém poli. Konkrétně jde o verzi 1.2. Časomíra vlastně umí měřit časy dvou terčů a odpočítávat čas do 5 minut, což znamená čas na přípravu základny. Vlastně zobrazování probíhá zde na LCD displeji a dále tady vidíme převodník UART komunikace na USB signál, pomocí něhož se vlastně bude čas posílat do počítače a zde se bude v nějakém softwaru, který tady ještě musím dopsat, zobrazovat. Takže si vše ukážeme. Ještě tady vidíme potenciometr. Díky němu můžeme si ladit jas displeje. Zde vidíme nějaké ovládací vývody. Zde je vlastně vstup na 12V zem. Zde je 5V, které vlastně posíláme na terč a spínáme je zpět vlastně sem na tady ty vstupy. Zde máme vlastně pin pro start a restart. Zde se vlastně připojí startovací pistole a zde se připojí na LP se připojí levý terč a na PP se připojí pravý terč. Dále zde tady vidíme výstupy na ten převodník a pak tady ty 4 svorkovnice, to jsou piny pro náš LCD display. No a ukážeme si, jak to funguje, takže tady mám nějaký startovací tlačítko. Pustíme si to, načítá se čas. Tady můžeme upravit ten jas trošku. No, tady máme potom, že jo, nějaký nulování, tak si to tady můžeme takhle vynulovat. Pak si tady můžeme ukázat ten mod odpočet. Tady máme tohle tlačítko. A jsme v odpočtu, zase startovacím tlačítkem si můžeme spustit odpočet. No, běží to. Po případě si tady v tom módu můžeme nastavit i nějaký jiný počet minut, než je standardních 5 minut, jestli mi vlastně minutu, 2, 3 až 5, ale standardně je to nastaveno na 5 výchozích. Zpátky do časomíry se dostaneme tady díky resetu a vlastně tohle tlačítko reset slouží jak pro vrácení z módu pro odpočet zpět do časomíry, ale v případě, že by se nám časomíra zasekla, tak to také můžeme využít tlačítko. No a to je asi tak nějak všechno ohledně té funkce.